Good morning, boys and girls. Today we are going to start present continuous tense. It's what do we do right now? What are we doing right now? Okay, so right now Miss Angelova is standing behind the camera. Okay, can you see her hand? Okay, present continuous. Přítomný čas průběhový je ten čas, který už jsme dělali ve čtvrté třídě na konci školního roku, když jsme se učili, co právě teďka máme na sobě. So, I'm wearing right now blue t-shirt, blue skirt, white socks and orange shoes. So, I'm wearing blue t-shirt. Miss Angelova is wearing blue t-shirt too and red skirt. And gray shoes. Miss Kopelová isn't at school at the moment, but maybe she is going to come, and then we will continue together with Miss Angelová. Takže začneme tím, že si procvičíme nebo připomeneme si gramatiku, jak se vůbec přítomný čas průběhový tvoří. Takže to, co se děje právě teď, to, co teďka já vidím, tak je přítomný čas průběhový. My v českém jazyce tento čas nemáme, protože nám je úplně jedno, kdy se přítomný čas odehrává, jestli právě teďka v tenhle ten okamžik nebo dnes, celý den. V angličtině se to trošičku rozlišuje, jo? Takže právě teď, třeba plavu, I am swimming, tak musím použít koncovku ing ke slovu swim a ještě musím použít tvar slovesa be. Takže pojďme, my teďka si vyčasujeme to, co už perfektně umíte, a to je sloveso be, protože teď ho budete potřebovat. Takže I am, you are, he, she, it, is. To je číslo jednotné. Já, ty, on, ona, ono. A teď jdeme na číslo množné. We are, you are, they are. A vy víte, že když z toho chci udělat zápor, tak tady přidám jenom not. Takže já jsem, ty jsi, on, ona, ono je, my jsme, vy jste, oni jsou. Já nejsem, I am not. Ty nejsi, you are not, nebo you aren't. He, she, it is not, isn't. We are not, we aren't, you are not, you aren't, they are not, they aren't. To by byl zápor. Tak, a když chci teďka utvořit ten přítomný čas průběhový, který se odehrává právě teď, tak samozřejmě bude následovat sloveso, které překládáme, a k němu přidám koncovku ing. A tady už jsme se učili, že dochází k určitým úpravám toho základního slovesa. Takže I am reading. Tady se nic neděje, protože je to jednoslovičné slovo, které končí na souhlásku. Přidáme jenom koncovku i. Takže I am reading. I am reading. Run je ale jednoslovičné slovo, kde před souhláskou je krátká samohláska. Tady jsme to četli dlouze. Reading, read, reading. Takže se nic neměnilo, ale tady je krátká samohláska. Takže I am running a musím zdvojit enko, protože před tímhletím je to jednoslabičné slovo, končící na souhlásku, před kterou je samohláska. I'm running, dvě na. To samé je u swim. Když chci přidat koncovku ing, je to jednoslabičné slovo, které končí na souhlásku, před kterou je krátká samohláska. Takže I'm swimming. Přidám M-ko. Ano, swimming. Paní učitelka už se mi tady směje. No jo, swimming. Swimming. Tak, eat a plus ing. Eat je také jedno slabičné slovo, ale předtím to je dlouhá samohláska. Čteme to dlouze, takže tady se nám to zdvojovat nebude. I am eating.
jenom jedno T, ano? Tak, teď pozor, tady to slovíčko, já ho nemám ráda, strašně ho nemám ráda, protože si ho pletu ještě, tohle je ležet. Toto je základní tvar slovesa ležet a hodně podobně slovíčko ilhát. Jo, takže tohle jsem vám tady zařadila jenom proto, že se vyskytuje v textu, který budete probírat, ano. Takže když tady k tomu dva mají, chci dát ing, tak mi z toho vznikne lying. To není hezké, že? Takže to rychle přeskočíme, je to tady jenom pouze proto, abyste rozuměli tak v textu tomu slovíčku play. Plus ing, playing. Nic se nám tady nemění, tady máme před y, ačko. Make, když nám končí slovo na e, a chceli přidat koncovku ing, tak to ečko jakoby škrtnu a mám jenom making. Making, OK? Tak, takže pozor, tohle to jsou věci, které si musíte zapamatovat. Tady já už nic víc moc jako neudělám. Jo, nebo že když na nějaké sloveso narazíte nové v tomto čase, tak si ho pořádně prohlédnu. Paní učitelka má nějakou připomínku k tomuhle? Ještě? Paní učitelka je zamyšlená. Paní učitelka je zamyšlená, ale kdyby něco vás paní učitelka napadlo, tak hnedle. Medle, jistě. Reading, nic se nemění. Run, swim, určitě zdvojujeme. Jo, running, swimming. Eating. Nic nezvolujeme, protože tady je před souhláskou, která dlouhá, čteme dlouze tu samohlásku. Lying, playing, making, having. Jo, tady u toho have je to to samé. Škrtneme e, no, g, tak, takhle jo, takhle. Tak, takže, you are running. Právě teď si běhající. Takhle bychom to přeložili jakoby doslovně, ale tak to dělat nebudeme. Ale v podstatě tak to zní. We are studying. My právě teďka studujeme. Jo? Takže naposledy připomínám, chci-li utvořit přítomný čas průběhový, který se děje právě teď, v tenhle okamžik, nebo ve velice blízké budoucnosti, jakože třeba večer budeme na večeři, tak musím přidat sloveso být, tvar slovesa být, správně ke konkrétní osobě a přidat koncovku k tomu hlavnímu slovesu, ano? Tak, a teď já si přeberu kameru a předám slovo paní učitelce, která s vámi prošplechtí tento čas v následujícím poslechu. Hello, Miss Andělová. I am here. You are here, OK. So, we will start with poslech a otázky. Nás tam čekají, že jo? Jak to jedna otázka? Question. Tak. Takže, pustíme si poslech. Co budeme prosím vás hledat? Máme tady zadání. Look at the pictures. Find the people. Máte tam v učebnici na straně 66. Na straně 66. Máte obrázky, máte tam jména Rob, Oli, Julie, Mrs. Clark a až budou číst, tak vy zjistíte, kdo je to. Na to si pak odpovíme. A pak tam máme ještě dvě otázečky. A sice, why is Oli at home? Pravděpodobně Oli bude doma. A my zjistíme proč. Ne, vy zjistíte proč. A ta druhá, what are the pants and the balloons for? Sorry. Tak to si zjistíme. Tak, jdem na to. Big, Vietnam. Unit 6, Saturday morning, exercise 1B. Read and listen. Answer the questions. 1. It's 10 o'clock on Saturday morning. Rob is getting on a bus with his sister Julie. They're going into town. Isn't going into town. He's at home because he's ill. He's lying in bed. 3. Hi, Ollie. We're on the bus. Are you going to the sports centre? 4. No, we aren't.
buying some pens. I'm not buying pens. I'm looking for some balloons. Ah, here they are. 6. It's 1 o'clock. They aren't shopping now. They're at home. What are you doing? We're making a poster. 7. Hi, Ollie. Are you in bed? Hi, Rob. No, I'm not in bed now. I'm watching TV in the living room. Well, look out of your window. Duck. 8. Get well soon, Ollie. Už? A teďka už. Takže vše jste slyšeli, pokud nevíte, nepamatujete, nerozumíte, půjďte si ještě jednou, to jsou takové oříkané říkačky. Tak, kdo asi bude Rob, kdo asi bude Oli, kdo asi bude Julie? Vy už to víte, že jo? Rob je kdo? Rob je ten kluk, co právě nastupuje do autobusu. Oli nebude jeho ségra, nebude jeho sestra, ale Oli je ten, který právě leží v posteli a pravděpodobně mu je co? Otázka číslo 1, proč je Oli doma? Protože je nemocný, he is ill. Mm-hmm. Tak, Julie, kdo bude Julie? Julie máme tady kolik holek? Jednu holku a pak jednu velkou holku. Tak ta jedna malá holka bude sestra od tady toho, jak se jmenuje, odruba. Tak. No a Mrs. Clark, to je paní Clarková. Paní Clarková bude asi kdo? Maminka. Čí asi maminka z menší se bude? Maminka, Roba, a vůbec mi to nefunguje. A vedle čudliček. Maminka, Roba a Julie. No, to vidíte. Víte všechno? Tak. Aha, ale ještě tam máme jednu otázečku. A sice, čemu jsou co? Tužky a balóny. No, jestli jste se dobře dívali a dobře poslouchali, tak podívejte, co s tím krásným vyrobili. Vyrobili poster, plakát pro Oliho, aby se brzy uzdravil. Zvětšíme si je. Krása veliká. Tak. No, a aby jsme to dobrali, zase jsme se zvětšili. To je takovej materiál. Máme tady otázky. Měli jsme tady otázky. Opět tu mám otázky. Co máte udělat? Complete the sentences with the names of the people. To znamená, máme obrázky a my budeme doplňovat, kdo, co a jak kde. Picture one. Někdo are getting on the bus. Kdo to asi je? Rob and Julie, máme to tam psát, tak to napíšeme. Já píšu jenom Erko. And Julie are getting on the bus. Picture 2. Is lying in bed. Of course, it's Oli. Jo, co to někdo tam říká? Samostatně. Jože, samostatně! Tak teď sami? A výsledky. Nemusím počítat, já jsem se ztratila. 2, 3, 1, ne, 1, 2, 3. Musíš prošli, to se tušit. Teď již prdkou miruješ. Je to tak, děti, je to tady, vážení přátelé, a zase nic nevidíte. Ale víte co, jo, my se podíváme. Julie and Rob are getting on the bus. Nastupují do autobusu. Number 2. Oli is lying in bed. Rob and Julie are sitting on the bus. Sedí v autobuse. Oli is talking to Rob. Julie is buying some pens. Rob and Julie are making a poster. Mm-hmm. Oli is watching TV. And last one, Oli is looking out of the window. Kouká z okna a co vidí? Vidí postra, vidí na své kamarády. Tak, to tak, nezavírej mi to na ní, prosím tě, protože já na to navážu. Navážu na to právě tím, co jsme si vysvětlili na začátku hodiny, a to je přítomný čas průběhový. Tak, kde ho tady máme?
Rob. Jsou dva, proto tady je to are a getting. Are a getting. Tak. Sloveso, tvar slovesa být a get je jednoslabičné slovo, takže jsme zdvojili to getting. Tak. Oli je jenom jeden, he, takže tam musí být tvar slovesa is a lying, to je to příšerný sloveso, leží, je ležící v posteli, jo? Jestli pak si vybavíte, jaký je základní tvar toho slovíčka. Oh. Oh. Takový to hrozný, hrozný, jo? Lie. Tak, Rob and Julie zase jsou dva, musí být tvar slovesa být. Are sitting. Tak, sit, jsme také v tom gramatickém přehledu neměli, je to jednoslovečné slovo, proto se nám zdvojilo to T. Oli is talking, zase je to on, takže jedno, ne číslo is, tvar slovesa být talking. Tak, tady jsme jenom přidali ing. Is buying, je to stejné jako play před Y, je samohláska, takže se přidalo jenom ing. Tak, Rob and Julie are making. Oli is watching. Tak, proč tady udělala to škrtnutí paní učitelka? Protože základní tvar make je make, píšeme, je tam to Ečko. Takže paní učitelka jakoby tady naznačila škrtnutí toho Ečka a přidala ing. Tak, watching a is looking. Tak, watch je základní tvar, look je základní tvar, jenom přidáme ing. Jo, takže tady teďka jste viděli ten přítomný čas průběhu v praxi. Vypadá to strašidelně, ale za čas si to krásně sedne, jo? Tak, jak máme dlouhé video, paní kameramanko? 17 minut. 17 minut, takže já si myslím, že teďka bychom si mohli jenom tak mezi sebou prošprechtit. Myslím, mezi sebou. A tím bych ukončila tu lekci a pak bychom se vrhli na další cvičení, ať to není dlouhé, jo? Takže budeme teďka procvičovat přítomný čas průběhový, to, co právě vy teďka vidíte, že děláme s paní učitelkou. So, I am standing. I am running. I am jumping. I am sleeping. I'm sitting. I'm playing the guitar. I'm flying. I'm not flying. I'm thinking. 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 Yes. Tak. I'm throwing the ball. She is catching. I'm catching. Yeah. She is catching. The ball. The ball. Okay, I'm playing the football. I'm playing the golf. Golf, okay. And I'm counting. 1 + 1 = 2. I'm counting. She is singing. She's singing. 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 And now I'm reading. I'm doing nothing. Okay. That's a very nice idea. That's a very nice idea. And now I am going to say bye-bye. Bye-bye.